hráč uspěl, sejmul prokletí a získal slávu. S příchodem velké války, věku meče a sekiry, času opovržení se však svět změnil. Geralt slibně zmizel a Témus se na něj zapomněl. Tak, milí diváci, teď jsme měli intro na hru Zaklínač 1 a strašně rád jdu natáčet tento let's play, jelikož hru jsem odehrál už několikrát, ale je tam několik rozhodnutí, které budu chtít změnit. Tady si budu dávat pozor na to, abych měl to rozhodnutí správně, tak jak já zrovna chci. A hlavně, hra už je přece jenom stará, jo, prostě je to první díl, který je z roku 2008, pokud se nepletu. A to už je dneska hodně, hodně. Tak, dáme rovnou novou hru. A dáme normální herní režim Zaklínače. A obtížnost dáme střední, jelikož nejsem úplně nějaký světoborný hráč Zaklínačů, protože přece jenom odehrál jsem všechny díly, odehrál jsem je několikrát, mám rád ten příběh, mám rád tu hru i dnes v odstupem času, když si jdu zahrát, tak si zahru moc rád, ale nevěřím si na ní tolik, abych si tam dal nejtěžší obtížnost, jelikož přece jenom těch her hraju více a tím pádem bych to nebylo úplně ideální, aby jsem se tady nějak s tím jakoby trápil. A vy byste koukali na to trápení, jaká vlastně v té hře to nedá, takže proto střední. Co mě přinutilo k této hře? Hlavně mám rád ten příběh, mám rád celou trilogii, mám rád Pavel, přímo Gwent i v Zaklínači 3. A jdeme spát. Válka s Nilfgaardským císařstvím si vyžádala tisíce životů. A jdeme teda na to. Všude vládl hlad a mor. A smrt si nevybírala. Jen pár elfích a trpasličích bojovníků našlo útulek v hustých lesích, kde se hotovili k poslednímu zoufalému boji. Králové i čarodějové proplítvali ovoce svého vítězství v hádkách. Lid z měst a vesnic se často ptával, co se stalo se Zaklínači. Modré hory severně od Kedve. Rok 1270, 5 let po Velké válce. Jako je to stará hra, takže ta grafika prostě už není taková, jak jste na dnešní dobu zvyklí z těch her vidět, ale kdo se jde podívat na tento let's play, nebo si prokliká tyto videa moje, tak určitě si to užijete, doufám, stejně jako já, ten svět, jelikož moc rád se k němu vracím. A spousta věcí, spousta příběhů i od vyprávění toho Zaklínače jedničky už si popravdě úplně 100% nepamatuju. A hlavně jdu ho hrát, když už jsem hrál všechny díly. Takže už na to budu pohlížet jinak taky hlavně. A i to rozhodování bude takový jako víceméně globálně pro všechny tři díly, než jenom tu jedničku. Lež, všechno je v pořádku. Nemám ponětí, kde jsi byl. Důležité je, že jsi naživu mezi svými přáteli. I když vypadáš, jako bys právě vylezl z hrobu. Si nevzpomínám. Brzy si promluvíme. Blížíme se ke Kaer Morhen. Thank you.
Už jsme tady prostě zkrátka zase. Jsme doma. No, přiveď Tris. Váš čas nadešel, zaklínači. Užívejte si života, dokud můžete. Špatně, co ta paráda? Pořád to opakuju, po piruetě vždycky musí následovat paráda. Pokaždé. Od chvíle, co tě našli, uběhly skoro dva dny? Moje zotavení je hlavně tvoje zásluha. Díky, Tris. Pamatuješ si něco? Moc ne. Koukni dolů. Znám ty finty. Pirueta, odskok, sek. Nevím proč, ale když s tebou mluvím, cítím něco víc. Musím si to promyslet. Zase si vzpomeneš. Čas v Kermorhenu plyne pomalu. Ha! Vyšlo to! Nebylo to nejhorší, odpočinci. Co myslíš, Geralte? Je už na stopu připravený? Tak, teď zautočí salamandři. To si pamatuju dobře. Počkejte na ostatní! Je sám. Magister slíbil 50 orenů za každého hnusáka, co zabije. Je můj! Vesemire, máme společnost. Zamykám bránu. Geralte, popadni meč z toho panáka. Tak, už jsme se i k něčemu dostali. Meč sebereš, pokud si na něj najdeš kurzorem a sklikneš levé tlačítko. Tak jdem na to. Jináč samozřejmě už od začátku tam byla Triss a hned Geralt, že k ní cítí něco víc. Takže už hned na začátku. Jo, prostě ta čarodíka mu přirostla k srdci. A popravdě mě za tu trilogii taky. Tak. Sebere mečík. Jak je ti? Fajn. Víte někdo, co jsou ty lidi zač? Obyčejní banditi by na Kaer Morhen nikdy nezaútočili. To vím taky, Ranuncul. Ale mohla bys vyzkoušet něco z té své magie. Až přijde čas, Lamberte. Dost! Musíme to vzít jinudy. Na horní nádvoří. Lambert, no. Ve Ade se pohybujeme.
A my to budeme natáčet jakoby z tohohle pohledu, z toho akčnějšího pohledu, z toho důvodu, aby ta hra byla hezčí, lépe vypadala. Jo, F1, F2, přepínáme, jo. To ještě zkusme. No, tohle teď je úplnej. Tady taky jako se hybu myší. No F1 F2 se přepíná, že já jsem si nevšiml pořádně, co se tam ještě dál jakoby dělá, no. Ovládání tady. Znamení, od jedničky do pětky. Troj F3, aha, mě to ani nenapadlo vyzkoušet. Jo, takže to budeme nahrát přes tohle, přece jenom líp to vypadá. Můžu s tebou mluvit? Můžu? Teď ne, Geralte. Aha. A teď? Já vím, že na nás útočí, že nemůžu teď s váma mluvit, ale já chci. Co se to děje? Snaží se prorazit bránu. Bez beranidla se můžou snažit jak... Do prdele, co to je? To je chiméra, buďte ve střehu. To je Savola, znám ho. Nechutně cti žádostivý mák, který nemá žádné skrupule. Jdou sem, připravte se. Je jich tu víc. Pronikli i na horní nádvoří. Ten v těch brýlích je magistr. Nájemný zabiják. Cítím magii. Mezi nimi je čaroděj. Cestu znáš. Do práce. Magistr je hledaný v Redanii, Temerii a v Kedvenu. Je to vážně hajzl. O tom čaroději jsem ještě neslyšela. Ranuncul, mě víc zajímá, jestli dokážeš zneškodnit Savolu. Ostatní obstarají zaklínači. Pokusím se. Jdou sem. Ta chiméra je velmi nebezpečná, ale má jedno slabé místo. Je citlivá na hlasité zvuky. Zvony na horním nádvoří. Přesně tak. Eskele Lamberte, zastavte tu chiméru a bandity. Leo, ty se drž vzadu. Geralte, ty otevři bránu na horní nádvoří. Až tam budeme, Triss vyřídí Savolu a jeho poskoka. My se soustředíme na magistra a na toho neznámého mága. Já na něco přijdu. Tak pojďme na to. Napřed jim trochu pustíme žilou. Geralte, drž se podél zdi a vnikni do věže. Odtud se dá dostat na horní nádvoří. To má mít sám? I když je jeden z nich známý, pořád jsou to jenom banditi. Musíš otevřít bránu, budeme na to čekat. Hodně štěstí, vlku. Takže máme otevřít bránu. No je. Ukazuje to na minimapě, ano. A stisknem M, otevřeme mapu. Ano, tohle to znám, to jsem použil při tom prvním souboji. Když se ukáže jakoby tato ikona toho krvavého meče, tak zabijete. Tak. Jdeme proběhnout, jestli náhodou tady něco nemůžeme. Asi ne.
budeš litovat, že se... Ty budeš litovat, idioté vole, pojď. Pojď. No, pojď, co čumíš. Jináč strašně moc hezký v té hře prostě poslouchat ty české dialogy, vidět české titulky, jo, a český dubbing, což je úplná bomba. Že dnes už jako český dubbingy asi těch se moc asi nedočkáme. O, pěkně. Pěkně kill, vole. Pojď mi. Pojď. Zkus a je po tobě. Keci. Tak by jak prostě ten herní styl tak udělaný, že killím jednoho a ten druhý mi není schopný zabít, jako jo. Takový vtipný. Nějaký tmavý. Si dáme větší jas. Takhle to zkusme. Minimapa ukazuje tamhle. Asi nahoru. Rychlý styl, jo? Aha. Tu máš. A je to. Přesně jsme poslechli, co nám psali, jak se máme přepnout. Tak, a asi teda tudy. Ano, jsme to vyzkoušeli. Tak spadni. Něco si zkus a je po tobě. No, není jich to zrovna málo. Víš, jak připosranej, nevím, proč to nepřidal. A oni by žili ještě pomalej než on. Tudy se nedostanem. Za mnou! Budeš litovat, že ses kdy narodil. Keci. Přepínat vole rychlý a pomalý styly musíme, ano. Podle našich banditů. Seberem vše. Chtěl si vzít
do zaječích, dokud to šlo. A to kecový, že jo. Ten jejich hrádek je nějaký prostě prázdnej, viď, ve trojice, tyhle to bylo úplně přervaný všem možným. A je to prostě takový prázdňoučký. Obloha vypadá pěkně. A mě ta melodie, jo, to je nezapomenutelná prostě. Ty budeš kvičet, až chcípneš za chvíli. A je to, otvíráme bránu. To mě potržte. Geralte, to je zázrak, že žiješ. Měli jste mi říct o těch schodech. Lambert a Eskel je měli včera spravit. Nejsme žádní zedníci. To nevadí. Magistr se i s tím druhým mágem ukrývají ve věži. Tak už si to přiznejte, zaklínači. Chtějí vás okrást. Ale děvče, vždyť nemáme nic cenného. Snad jen trochu oceli, pár liščích kožešin. Já myslím laboratoř a ty to víš. Někdo touží po těch vašich slavných mutagenech. Nedělej předčasné závěry. Triss má možná pravdu. Musíme zjistit, co chtějí. Klid jedno po druhém. Neměli jsme se obracet zády k tomu mágovi, co vedl tu chiméru. Nemůžete těm banditům dovolit, aby vnikli do laboratoře. Máš pravdu jako vždycky, děvče. Geralte, s mágy už si měl co dočinění dřív. Zjisti, co tenhle chce. Leo tě tam zavede. Máme to jen oblhednout, nebo... No, když přitom ty banditi přijdou o hlavu, nikdo pro ně plakat nebude. Však ty si poradíš, vlku. Jen nezapomeň, že je s tebou Leo. Já to zvládnu. Zjistíme, co se tam děje a hned se vrátíme. Neboj se. Pro jistotu si vezmi tyhle lektvary. Teď vypij hrom a tady máš flaštovku, kdybys potřeboval léčení. Pak ti řeknu, jak fungují. Postaráme se, aby se tam nikdo jiný nedostal. Triss, děvče, zůstaň s námi. Savolu může ještě něco napadnout. Tak on mi dá dva lektvary a pak mi řekne, pak mi teprve řekne, k čemu jsou, jo.
No tak, to je vtipálek. Levým tlačítkem myši v inventáři, jo? Inventář. Že jsme to otevřeli a ty to zase zavřeli, jo. Proč nežpříš, že jsi s nimi kacat? Co můžu od toho čaroděje čekat? Těžko říct, neznám jeho ani jeho specializaci. Nelíbí se mi to. Což znamená? Savolovi pomohl někdo mocný, někdo, kdo se umí maskovat. Kdyby byl sám, prolomila bych jeho ochrany už ve spodním dvoře. Mohl by to být ten mák, kterého jsme viděli? Nepravděpodobné, ale možné. Geralte, prosím, nezkoušej s ním bojovat. Uvidíme. Geralt bojuje se vším. Se ničeho nebojí. Jaké účinky ty lektvary mají? Hrom je bojový lektvar. Tvé tělo se vypne, v žilách začne proudit adrenalin. Co vedlejší účinky? Je těžké se s ním soustředit na obranu. No a kocovina. Vlaštovka je léčivý lektvar. Díky. Tak to jsem rád, že jsme se na to zeptali. Tak, tu máme dál Lamberta, Eskela, tak co? Hni sebou, možná tu chiméru ještě stihneš. Neměj strach. Vesemir říkal, že už jsem měl co dělat s čaroději, co tím myslel. Kdysi si jich pár pobyl. Ale čarodějky to je něco úplně jiného. Máš pro ně slabost a z nějakého důvodu to bývá vzájemné. Ranuncul brečela, jak malá holka, když nám říkala o tvém zmizení. Uznávám, má jisté vnady, ale na mě je to moc velká chytrolínka. Nic, vlku, pokecáme, až bude víc klid. Vypij si hrom a jdi to prozkoumat. Pozor na magistra. Už jsem o něm slyšel, je to profesionál. Má na svědomí 17 lidí. Budu opatrný. Odpust, ty vlastně z bandity a čaroději nejednáš poprvé. No taky nezapomeň na elixíry. A všichni mi říkají, abych vypil elixír, ale k čemu? Já nepotřebuji žádný elixír. Tak, tady máme Leát, mě tam dovede. Tak jo, no, tak jakže to řekli, vypít hrom? Jsi připraven, Geralte? Ano. Tohle je tvůj první opravdový boj? Ne, ale člověka jsem nikdy předtím nezabil. Drž se blízko u mě. Tak jdem do tvrze. Kaer Morhen, to je nádhera. Ale ten hrad mi přijde takový malej, takový chabej proti tomu, když byl ve trojice, samozřejmě. Lambert říká, že nikdy nebudu rychlý jako skutečný zaklínač, ale při dnešním výcviku jsem ho trefil. Ty jsi Lamberta porazil? Když přišla ta bouře, zrovna jsme se cvičili v boji. Lambert koukl stranou, já udělal piruetu a trefil jsem ho do břicha. Jenže mu to nic neudělalo a pak mi dal děsně na frak. Bude z tebe dobrý šermíř. Lambert mě pokaždé porazí, ale říká, že mám velké nadání. Jsme rádi za každého živého zaklínače, který tady je. Nepotřebujeme vás nic jiného. Tak. Se tady porozlídneme, samozřejmě. Jestli tady nikde není. Jasný. Budeš litovat, že se vždy narodí. Hm.
No ty vole, tak sekni, ne. Co si zkus a je po tobě. Budeš kvičet jako to. Dobře, Leo. Měl jsi vybrat někoho jiné. Pojď mi. Samčino, Prostě mi prostě půjdeš tudy, já vím, no, tak nebudeš koumat prostě jinde. Hra mi to zatím nedovoluje. Tyhle schody vedou k laboratoři. Tak pojďme. Dokáže energie z kruhu živlů zastavit zaklínače? Ha, bál ses, že je pobije Savola a na tebe už se nedostane. To tě tak polekalo, když si tu zahlídl toho zaklínače, bílého vlka? Dodal bych, že byl dlouho považován za mrtvého a je to známý zabiják. Moc rád bych ho vyzval. Leo, zpátky! Pokračuj, magistříčku. Nesmíme ztrácet čas. Získal jsem moc kruhu živlů, takže od nich už nám nic nehrozí. Za 15 minut tu chci mít mutageny na teleportaci. Ti zaklínači už nás otravovat nebudou. Jsme odříznuti, musíme něco udělat. Ta magická bariéra vypadá pevně. Tohle chce Triss. Okrádají nás. Geralte, udělej nám cestu, použij znamení. Znamení? Art. Já je neudělám od té doby, co jsem si zlomil prsty v rukavici. Sešli na ty sutiny Art. Já si ale žádná znamení nepamatuju. Ke kruhu živlů to je velký zdroj moci. Musíš se pokusit ta znamení naučit. Tak pojďme. Tak on ty znamení zapomněl, no to je trapák. Povedlo se? Myslím, že ano. Já věděl, že to bude fungovat. Zpátky nahoru, než Lambert zabije tu chiméru sám.
Co kou, ty vole, byť mohl zabít vole tady toho, tu chiméru. Co jste zjistili? Banditi prohledali laboratoř. Ten mák využil moc kruhu živlů a vytvořil magickou bariéru. Mor na vás! Jste jak děti! Proč si mi o tom kruhu neřekl dřív? Tris, dítě, nezdálo se mi to důležité. Ten mák se spojil s kruhem a vytvořil tak stabilní portál, přes který se dostane kamkoliv na kontinentě. A klidně vám může sebrat i vaše věci. Udělali jsme chybu, ale ty si tvrdila, že ten mák je neškodný. Říkala jsem, že ho neznám. Myslím, že teď musíme hlídat hlavně laboratoř. Nepanikař, Nanoncul. Víme, že by ses moc ráda dostala k našim zaklínačským tajemstvím. Jestli ten tupec nezmlkne, tak za sebe neručím. Dost, hledajte, přestaň se navážet do Tris a dokaž, že se umíš chovat. Tris, jestli půjdeme do laboratoře, obklíčí nás. Známe taktiku. Neměli bychom se rozdělit. Geralt má pravdu. Musíme zabít tu chiméru a ochránit laboratoř. Musíme se rozdělit. Kdo půjde kam? Jdu dolů. Tu bariéru můžu prolomit jenom já. Vesemire. Já zůstanu tady a vyřídím tu chiméru a Savolu. A ty, Geralte, tvou pomoc můžeme potřebovat oba. A jelikož já prostě mám rád Tris, tak já jdu za Tris. Jdu s Tris. Laboratoř je důležitější. Já taky. Eskel a Lambert zůstanou se mnou. Savola kouzlí. Něco se děje. Země se otřásá. Cítíš to? Už tu skoro jsou. Pozor! Rychle, chraňte laboratorium. Čeká nás perný boj. Vezmi si tenhle lektvar, říká se mu puštík. Obnovuje výdrž, což se v boji s mágy zvláště hodí. Tak pojďme. Puštík. Tak jdeme na to. Už ani krok bělovlasí, nebo vyvolám mocného démona, který vás roztrhá na cucky. Blafuje. Je vyčerpaný po teleportaci, teď by nedokázal ani zapálit svíčku. Vyřídíme ho a přidáme se k tobě, než prolomíš tu bariéru. Podceňuješ svého protivníka. Energie mých lidí mi dodá novou sílu. Keci. Poslední hodinka.
No. Bych měl vědět, čím se používá tady to, vej, ten elixír, vej, když ho potřebuju. Salamandře nikdo odporovat nebude. Nikdo! A já jo. Jsi v zemi. Míří do laboratoře. Jak to víš? A co ty nestvůry nahoře? Chtěl jsem pomoct, ale nedostal jsem se přes ten podivný kruh. Hlavně, že Savola už žer hlínu. Musíme se dostat do laboratoře. Jdeme. Samozřejmě, že si vezmeme nejdřív věci, že jo? Dveře na dvůr asi nepotřebujeme. Prohledávají laboratorium. Ten druhý mák je... Podcenila jsem ho. Rychle! Oni za malým zabili. Máme, pro co jsme přišli. Vyřiď to s těmi zaklínači. Že zaklínači dokáží odrazit letící šíp. Uvidíme. Leo, stůj! Věděl jsem, že jsou to keci. Co se stalo? Má zpřelámaná žebra, probodnutou plíci, umírá. Potřebuje lektvar Rafarda Bílého. Vydrž, Leo. Kde je? Byl tady. Nemůžu ho najít. Vesemire. Už je pozdě. Leo je mrtvý. Chudák, ten to měl za sebou rychle, tyjo. Si to moc ani neužil. Jak se to stalo? Chtěl napadnout magistra. Nedalo se nic dělat. Není to tvá vina, Geralt. Můžeme za to všichni. Triss tak unikla, když za nás bojovala. Zaklínačům nastaly krušné časy. A něco mi říká, že se to ještě zhorší. Už je tam nahoře bezpečno. Relativně je tam ještě pár opozdilců, ale ty vyřídíme později. Vypadáš unaveně, měl bys se odpočinout. Já to tu hlídám. A postarám se i o tělo.
Tak, 3 talenty. Síla, obratnost, výdrž, inteligence. Znamení si můžu vylepšit. Tak, to jsme už dali. Kolik dáme? 5 hodin? Stavil se tu Eskel. Triss je pořád bezvědomý, ale je stabilizovaná. To je dobře. Opouštíme Kaer Morhen, vlku. Už nás tu nic nedrží. Rozumím. Jen se rozloučíme s Lém a počkáme, až se Triss probere. Banditi. Ano, vyřídíme je, ale napřed musíme namíchat hojivý lektvar pro Triss. Ale musíš sehnat ingredience, tady už nic užitečného nezbylo. Jak mám ten lektvar namíchat? Lambert ti dá recept. Najdeš ho u krbu, stará se o naši statečnou čarodějku. Lambert? Já myslel, že ji nesnáší. Myslím, že ho trochu tlačí svědomí. První, co Triss uslyší, až se konečně probudí bude, tak ses konečně probrala na Nuncul. Lambert je prostě takový. Tak se pustme do práce. Pak tě naučím, jak některé přísady získávat i z nestvůr. Najdeš mě v hlavním sále. Dobře. Jak mě krásně všichni tahají z ručičku, abych náhodou všechno věděl, abych nic neskazil. A já se zatím držím jakoby všeho, co mi říkají, protože samozřejmě to, ten gameplay už si tolik nepamatuju za ty roky. Tady už nic není. Děje se něco? Musím namíchat lektvar pro Triss. Ve zbrojnici v prvním patře je láhev bílého racka. Ve večeřadle v prvním patře najdeš calcium equum. Podívej se do truhly, vypadá jako bílé kameny. Najdi všechny opozdilce a skoncuj to s nimi. Schody nahoru jsou tam, za těmi dveřmi. Šel bych tam sám, ale Ranuncul leží v bezvědomí u ohně. Kde se ženu alkohol? Bílého racka najdeš v prvním patře ve zbrojnici. Je ukrytý v truhle. Ta místnost je plná zbraní. Musím ti něco říct. Co se stalo? Leo, ti banditi ho zabili. Ještě nebyl připraven. Je to škoda. Tohle jim jen tak neprojde. Pomstíme ho. Tak s Bohem.
Ano, ano. Borůvky. Já mám borůvky. Na všechno. Dáme jenom jednu hodinu, já nechci meditovat. Takže za Tris. Opět tě zdravím. Tak s Bohem. Tak a teď do prvního patra. Dá se někam nahoru. Vypadá to, že zaklínačům jde lépe máchání mečem než štětcem. Podívám se i na dvůr. To nemůžeme, aha. Zaklínač Jiří. No, já jsem tady takhle zasekl, jo. A teď? Něco si zkus a je po tobě. To tak. První patro. Budeš litovat, že se zbyt narodil. Budeš kvičet jako to pras. Do bedny. Cípni, parchante!
Vždycky musíme přepínat, vole, rychlej a pomalej souboj, protože... Budeš litovat, že ses kdy narodil. Na každýho funguje něco jinýho. Se nemůžu podívat daleko hledem, jo? To je na piču. Tak dělejme. Přesadlo, aha. Terní patro, pokoj. Tu jsme přišli. To otevřít nebo nejdu? A jo. Ta skřínka. Máme bíra. O, bejčí. Buvolí teda, to je buvolí hlava. Ne bejčí. Oh, 1 až 6. Jsem díku. Bílý racek, máme ho. Tady už jsme to všechno prošli. Tady taky. Právě ještě pro jistotu to projedu všechno. A vyberem. Masíčko. Tak. Takže by byla Tatris, komnata Tatris asi jo. Právě tak. Až jsem nahoru, ale nic tu není. Takže tady nemůžeme, aha, tady to mám jenom takhle. Tak nás to naštěstí nikam nepustí, takže moc těch možností tady není. Takže bych to viděl zpátky.
to zase samozřejmě nevím kudy. Na té chodbě byly takové dveře a ty dveře vedly do toho předchozího patra, ne? Takže by to měla být tato chodba. Tam to je první patro, už to vidím. Takže si bereme toto. A to je ono. Tak už jdeme za Lambertem. Jako už máme to bílýho racka, tak už bychom měli to dát. Žijeme kuře. To už je vesemír, jo. A Eskel je tu taky, tak si s ním pokecáme. Potřebuješ něco, vlku? Mám spoustu otázek. Poslouchám. Tak byl fakt na něj jako hodně připravený s těma otázkama. Co slouží jako základ do elixíru? Alkohol. Čím kvalitnější, tím čistší bude i lektvar. Vím, že jsi tu jako doma. Vždycky dávám přednost zbrojnici před laboratoří. I když vesemír zase nedá dopustit na lektvary, a taky je v nich nejlepší. Snažil se mi předat všechno, co se v mládí naučil. Jenže mě prostě nebaví babrat se s těmi všemi prášky, houbami a podobnými svinstvy. Nemohla ti s tou Leovou mutací pomoct Triss? V její laboratoři jsme nikdy nebyli a poslední mutace proběhla už před lety. Vesemír ti to vysvětlí líp. Myslíš, že by Triss nepoužila magii, aby se dostala do laboratoře? Váží si našich tajemství a já jí věřím. Tak proč se v laboratoři neukázala? Triss by naše tajemství ze všeho nejradši využila k léčení lidí a tak. Jenže to není tak jednoduché. Už jsi slyšel o gnomovi jménem Alfred Nabel? Vždyť jsem ztratil paměť. Po letech úsilovného zkoumání objevil úžasnou substanci. Těšil se, jak ulehčí horníkům práci ve štolách a kamenolomech. Jenže nepředpokládal, k jakým dalším věcem ten jeho vynález poslouží. Jiní si totiž brzy uvědomili, že tahle substance snadno zboří i nejsilnější hradní zdi. A co se s Alfredovým vynálezem stalo? Spáchal sebevraždu a svou laboratoř vyhodil do povětří. Tak. Nemohla ti s tou Leovou mutací pomoct Triss? V její laboratoři jsme nikdy nebyli a poslední mutace proběhla už před lety. Promluví. Ačkej, by tam byly ještě další otázky. Moutině. Pověz. Celý proces má tři fáze. První z nich je volba. Leo už ji dokončí. Počítám, že ta dieta obnáší víc než jen baštění sa. Zvláštní houby, lišejníky a byliny, které se pěstují v laboratoři. A k tomu tvrdý výcvik, aby svaly byly silné a trávicí ústrojí odolné. A tou první etapou prošli všichni? Bohužel ne. Často selhávají játra a srdce, občas i mysl, a to znamená výbuchy hněvu a trudnomyslnost. Chápu. A jaká? Zkouška trav. Před napadením byly v laboratoři lahvičky, alchymistické kahany, formule... Viděl jsi někdy tu zkoušku? Jen naši vlastní. Když ti zbělely vlasy, málem jsem se z toho zbláznil. Trávy ovlivňují nervový systém a vylepšují tak reakce a reflexy. Tuhle zkoušku přežijí pouze 4 z 10. To je celkem drsné. A ta třetí etapa? Zahrnuje změny jako mutaci očí, morku kostí, hormonů. Ale pak vidíme ve tmě, uzdravujeme se mnohem rychleji než ostatní a jsme odolnější vůči jedům. A nic dalšího? A taky sterilitu, jsme neplodní. Ty změny jsou nezvratné. Naprosto. Neplodní, no tady máte odpověď, že prostě jakmile zaklínač prostě projde těma zkouškama, tak už nikdy mít děti nemůže. Pověz mi něco o zkouškách. Celý proces má tři fáze. První z nich je volba. Leo už ji dokončil. Díky tvrdému tréninku a dietě. Počítám, že ta dieta obnáší víc než jen baštění salátu.
Zvláštní houby, lišejníky a byliny, které se pěstují v laboratoři. A k tomu tvrdý výcvik, aby svaly byly silné a trávicí ústrojí odolné. A tou první etapou prošli v... Bohužel... Změní... Moutíně... Viděl jsi tu... Ano. Těsně předtím tu přeletělo velké hejno lelků. Celé stovky. Ale jinak nic zvláštního. Obvykle jich však bývá méně a taky křičí méně zoufale. Když se přihnala bouře, měl jsem zrovna namířeno ke Kaer Morhen. Zbohem. Tak, už jsme to vykecali všechno, odkecali. Se rozvěděli všechno, co jsme potřebovali. Tak, ty Lamberta. Opět tě... Hotovo. Už mám všechny ingredience a nahoře už je bezpečno. To je sice pěkné, ale k výrobě toho elixíru potráp nějaké silné obludy a vlaštovičník. A já ti teď prozradím. Úžasný. A vy se mi řekne zbytek, aha, tak jdem za ním. Ach, bylo to těžké. Nahoře jsem našel pár lotrů, ale... Chápu, že už s nimi nebude žádný problém. Bohužel Lambert k sobě pustil tu chiméru. Není to nic vážného, ale... Dobře, že si šel strys a vyřídili jste toho mága. Pár věcí zachránila, ale to nejdůležitější bohužel zmizelo. Naše krásná čarodějka měla pravdu, já vím. Vezmi si tuhle zbroj a meč. Schovával jsem ti je. Lambert mi dá... Musíš mít bílého racka a calcium equum. A co dál? Budeš potřebovat vlaštoviční a taky drápné stvůry. Například chiméry. Ukážu ti, jak stáhnout nestvůru. Vezmeš ostrý nůž a celé tělo po délce rozřízneš. Stáhni tu chiméru na horním nádvoří a pak si odpočiň u ohně při vaření lektva. No ale tak ještě jsme to chtěli říct víc, ne? Ano. Co když popletu přísady? Budeš je muset sehnat znovu. Kde? Já ti můžu dát dráb a vlaštovičník. Eskel má určitě další alkohol a v truhlici v trysině pokoji najdeš kalcium. Ale radši, ať se ti to povede na poprvé. Jsou tu ještě jiní zaklínačské. Kdysi existovaly ještě dvě zaklínačské školy, ale už jsem o nich velmi dlouho neslyšel. Už se setkal se všemi zaklínači, které znám. Až na Berengara. Znám ho. Pochybuji. Vždycky to byl samotář, který šel vlastní cestou. Berengara tu vlastně neznal nikdo. Vzpomínám si, že Kaer Morhen pravidelně utíkal, ale vždycky se nakonec vrátil. Po zkoušce traf přijal svůj osud a začal cvičit doopravdy. Proč to není? Netuším, už nějakou dobu se neozval. Můžu se tě na něco zeptat? Samozřejmě. Kdo byl Leo? Jeden ze stovek sirotků z války s Nilfgaardem. Přijal jsem ho do učení už před 6 lety. Je mi líto. Ale my získáme svá tajemství zpět. Ale a pomstíme. Pochytáme ty lumpy, i kdyby utekli až na konec světa. Můžu se tě na něco zeptat? Samozřejmě. Už jste někdy Kaer Morhen bránil? Už tu žila spousta zaklínačů. Cvičili tu chlapce a připravovali je na zkoušky. Tajemství mutace znají jen oni. Občas tu pobývali i lidé, které běžná společnost nějak odvrhovala. Před bitvou přebývalo v Kaer Morhen 23 zaklínačů a 40 žáků. Což bylo žalostně málo na ty davy fanatiků, které je napadly. Nikdy jsem se nedozvěděl, kde se tu vzali. Prý to byla reakce na nějaký nečekaný výbuch. A nebo se prostě jen naplnila míra nenávisti k zaklínačům. Ale pravdou je, že někdo ty davy vyprovokoval. Obvinění proti nim byla napsána na spoustě. A pravdou je také to, že ti fanatici by se bez pomoci čarodějů naší pevnosti nikdy nezmocnili, i když jich bylo mnohem víc než nás. Neušetřili ani ty nejmladší. Přežil jsem pouze já. Jen se tu porozhledni, vlku. Zůstali už jen kostry. Možná tu někde najdeš i některý z těch jejich pamfletů. Zapamatuj si ho jako varování, jakého zla jsou lidé schopni. Můžu se tě na něco zeptat? Samozřejmě.
Máš ponětí, kdo za tím útokem stál? Ne, ale vzhledem k tomu mágovi to nemohli být jen tak obyčejní banditi. U mrtvých jsme našli znamení Salamandra. Cítím, že se blíží krušné časy. Zbaň. Tak podle toho, co řek, tak krušné časy už byly, ne? Tak já nevím, proč by to jako měli zase... Když už krušné časy přežili, tak proč by měli mít znova další, jo? Tak. Tak, nabrousíme. Tak, pořád potřebujeme. Tak jdem pro pařád. Asi píš, že to jdem pro ně. Otevřeš levým kliknutím na ikonu ampulky. Aha. Elixír pro Triste. Mělo by všechno, ne? Smícháme. A je to. Světlu.
Hezky, spíme přes noc. Aha, nemáme nic pro něho. A teď půjdeme až do té Triss komnaty, jo? Nebo kam? Protože Triss tady není, tak bude asi nahoře. To je tamhle, že to já nemůžu tady. A už jsme tu, a jsme úplně v jejím, u ní v komnatě, a tady leží holka moje. O, pojď sem, miláčku. Díky, Geralte. Doufám, že ten lektvar pomůže. To je strašné. Zdálo se mi, že je se mnou Lambert. Říkal, neumírej mi tu, Ranuncul, a jsi namyšlená čarodějka, která všecko ví nejlíp. Moc rád tě vidím. Proč se směješ? Jsem rád, že už je ti líp. Vím, měli bychom vyrazit, ale mám pocit, že už se nevrátíme. Nezůstaneš se mnou ještě chvíli? No jasně, že tam s ní zůstanu ještě chvilku. Já se tu ještě chvilku porozhlédnu. Jsem ráda, že jsi zpátky. Sotva jsem tě zahlédla, všecko, co jsem k tobě cítila a nikdy jsem to nedala najevo, se zase vrátilo. A je to ještě silnější než dřív. Odpusť, Triss. Ale ještě nemůžu mluvit o minulosti. Samozřejmě na tebe nechci naléhat. Jen mám pocit, že... Pozor, už se chovám jako nedospělá holka. Teď máme jiné starosti. Vesemír mi řekl, co se stalo. Myslela jsem, že jste všichni zmizeli, promiň mi to. Ne, ona nemá chyby. Ty nemůžeš pomoct. Nemáš se zač omlouvat. To, co jsem cítil, když jsem zjistil, že si naživu se dá těžko s něčím srovnávat. Snad jen s tím, co cítím, když se na tebe podívám. Strašně se mi stýskalo. Pojď, vyzkoušíme, co dokážeme. Ani ta nejlepší postel v Kaer Morhen nás neudrží. Ano, a okamžitě hned začátek, samozřejmě se musíme vyspat s Triss, protože samozřejmě my to prostě jinak neumíme. Protože ona je prostě miláček. Bylo to skvělé, Geralte. Jako vždycky. Jako vždycky? Ty si nevzpomínáš? Bohužel ne. Jak skončil ten boj? Vlámali se do laboratoře, zabili Lea, ukradli nám mutageny a utekli. Chudák Vesemír, dalšího, kterého vychovával, zahynul. Odložili jsme pohřeb, dokud se neprobereš. Děkuju, ale ztráta těch mutagenů může znamenat katastrofu. Nesmíme ztrácet čas, nebo chceš ještě něco vědět? No vlastně, že chci spoustu věcí vědět, to jako nebudu čekat, věď, ale prostě já chci vědět všechno. A tak třeba tady to. Toho čaroděje, co se vloupal do laboratoře. Je velice mocný a úplně ovládl energii, kterou odčerpal z kruhu. Možná to bude druhý Vilgefortz. Kdo? Ale to je jedno. Teď bych tě ráda něco naučila.
pomůžeš? Nevím, musela bych tě prohlédnout. Je tu jistá šance, že se ti paměť vrátí sama. Jak velká je ta šance? Těžko říct. Bylo by to mnohem lehčí, kdybych věděla, co tě o tu paměť připravilo. No, teď už. Můžeme už jít. Jaké bude mít... Většina čarodějů i vládců by za trochu mutagenu jistě zaprodala i své nenasytné a moci chtivé duše. Jenže něco takového může používat pouze čaroděj, který mystická umění ovládá na nejvyšší úrovni a takových moc... A co bohatí kupci? Možné je všechno, ale takovéhle spekulace nejsou k ničemu, jenom ztrácíme čas. Pravda. Můžeme už jít? Ještě musím něco... Můžeme už jít? Ještě musím něco zařídit. Tak. Už půjdem. Můžeme už... Ano. Tak pojď. Tak a půjdeme... Uděláme pohřeb a půjdeme opustit Kaer Morhen. A tím bude i konec vlastně jakoby tohoto... Nejspíš i tohoto dílu. Jelikož... Přece jenom jsme teď pařili docela dlouho. A vrátíme se k tomu zase příště. Nevíme, odkud banditi přišli a nikdo za tím stojí. Ve skupině bychom budili přílišnou pozornost. Když se rozdělíme, pokryjeme větší území. Půjdu na západ. Znám tam pár lidí a přímořské klima mi vyhovuje. Pak tedy půjdu na východ, do Kervenu, jestli nikdo nemá nic proti. Dobře. Kam mám jet já? Na jih do Temerie. Král Foltest ti dluží službičku. Když jsi si jeho dceru zbavil kletby. Možná tam narazíš na stopu banditů. A ty, Triss? Zkusím využít svých vlivů, abych ty bandity našla. Pokud se něco dozvím, kontaktuji Geralta. Zjistím, co se dá, a pak si tě ve vizi mě najdu. Triss. Nic neříkej, Geralte. Nesnáším loučení. Ještě se rozbrečím a není nic horšího než ubrečená čarodějka. A nenech se zabít. Podruhé bych se s tím už asi nevyrovnala. Uvidíme se brzy. Uvidíme se, Triss. Karolíno, jsem unavený. Už to není daleko, za chvíli tam budem. Je mi zima. Seženem ti teplé mléko s medem. Co ty na to? Ano, díky, Karolíno. Co to je za psi? Jací psi? Alvine, dělej, co ti povím. Je to důležité. Utíkej do krčmy, jak nejrychleji můžeš. A neotáčej se. Rozumíš? Vypadají zle. Běž!
čertu, zavři bránu, rychle! Bestie útočí, poplach! Docela smutný začátek, tyjo. Když chudák kluk přijde asi o mámu. Hádám, že to byla matka. Geralte, tebe snad posílá sama Melitele. Před branou je nějaká ženská a co nevidět jí rozsápou psy, pomoží. Pomoc? Ne! Opovaž se otevřít bránu, potvora by se dostala dovnitř. Pravda, ti psi jsou dost nebezpeční. Nejsem zdejší, ale co jste to za lidi, vy netvoři? Uhněte, zachráním ji sám. Stůj, sám to nezvládneš. Mor na tebe, všichni tady chcípnem. Tak. Tak ještě za... Aha. Kecí, že chcípneme, ale zabijem psy a je to... Co to bylo? Asi magie. To je bestie! Geralte! Blíží se věk meče a sekery, věk vlčí. Nadchází čas bílé zimy a bílého světla. Čas šílenství a nenávisti. Ted Dare, čas konce. Svět zhyne v mrazu a neobrodí se, než s příchodem nového slunce. Znovu zrodí se starší krev, Hen Ikher, ze zasetého zrna. Ze zrna, jež nevzejde, nýbrž vyšlehne plamenem. Stará Elfí, předpověď Itliny. Doufám, že se mu nic nestalo. Vypadá to, že nás zachránil před bestií. Dobře, myslím, že je Alvinovi lépe. Najdu někoho, kdo se o něj postará. Neměl by... Potkal jsem na cestě nějaké divoké psy. Jiné, než jsou... V poslední době vesnici Terra... Určitě se najde někdo, kdo zazabít. Čekala jsem, že si to budeš chtít vzít na starost. Taková je přece práce zaklínačů, ne? Ale dost o potvorách. Hledám muže, kteří nosí brož ve tvaru salamandra. Ne tak nahlas. Někdo takový tu byl, ale vidlákům naskakuje při zmínce o něm vyrážka. Možná ti... Zeptám. Chtěl ses mě na něco zeptat. Tak a dáme s Bohem, protože zeptáme se příště. To bude konec dnešního let's playe. Samozřejmě chtěl jsem končit už ještě dřív, než jsem dojel do Vizimy, ale samozřejmě nechtěl jsem rušit průběh hry a ničit si hru. Takže takhle je to dneska všechno. Další let's play bude možná tak v průběhu tohoto týdne, možná dalšího, uvidím, jak bude čas. Ale jsem moc rád, že jsem se mohl konečně s váma divákama jakoby si užít začátek Zaklínače 1 a pustíme se příště do dalšího gameplaye a určitě se to popoženem dál a uvidíme, jak to bude. S Bohem. Takže takhle je to všechno. Uložíme hru. Samozřejmě ono se to ukládalo samo, takže já si tady můžu to užít kamkoliv, jakou prázdnou pozici třeba. A takhle je to dneska všechno. A zatím mějte se hezky a budu se těšit na zase další let's play v Zaklínači 1.